Jde, baronku. No, hodný baron. Hodný pes, no. Baron. Jack. To je jenom tady. Na chvílku, žedičku. No, Jasper. Už bude za chvílku končit. A tam máme nováčka. Tam je nováček, se jmenuje Biggie. V podstatě všetci, nebo kromě Jacka, ten ne. Tito tři byli mě dovezení především kvůli útokům na jiné psy. No. Tak toto je jedna z možností, jak začít. Využívám Bigina toho, že vlastně se tady ještě pořádně nerozkoukal. I když už začíná vrčet tady na Jacka, jo? No, takže už to je slyšet. No. Nechci to vidět, až se rozkouká, tak to bude turbo, že? No, není boč, nech to. A klid, ne.